vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Milí
milý kozorohu. Když jsi byl malý, tak jsi rád odpočíval a rád se zdíval zpátky. Věřil jsi, že věci, které chceš, přijdou úplně sami. Věděl jsi, že můžeš být jiný a přesto můžeš být pokorný. Cítil ses obdivovaný, milovaný, naplněný. A dnes, když víš, že jsi v kontaktu se svým srdcem, tak v klidu vycházíš z přístavu svého bezpečí. Za svými cíly. Pojď. Pečovateli, který pečuješ o své malé já, ukážu ti, kde leží tvoje síla. Ukážu ti ty sílu druhých lidí. Nenechám tě zabíjet svůj čas a lelkovat. Vytáhnu tě pryč od lidí, kteří ti dávají velikou ochranu. Cítíš to? Tu lásku, kterou dostáváš. Vnímáš teď kdo jsi ty, když stojíš sám o sobě? Jak by ses cítil, kdyby si mohl být s někým, kdo to má stejně jako ty? A kdyby ses tak cítit mohl, změnil bys trošku své hranice ve svém životě. Odevzdal bys svou zahálku. Měl bys tomu dost trpělivosti. Dokázal bys mi pomoci v tom vládnout svému životu. Věřím, že už všechno víš, co potřebuješ vědět. Nečekej, až ti osud něco přinese. Vždy máš šanci na lásku i přátelství. Jsem připravený. Jsem připravené.
že ti pomůžu. Poctivě. Vážím si toho, co právě teď děláš. Pro své přátelé, pro své druhy. Jsi blahoskloný. Klaním se tvé velikosti a tvé dobrotivosti. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorněvá, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Vachulová, Jana Berlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Kata a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.